Dneska vám ukážu, jak si vyrobit takovýto kryt na mobil. Balonku, takhle, se tu plně drží, je to z balonku, žádná, vidíte, to je z balónek, když to vyndám. No. Tak, je to balón. Fuj. Takže, jdeme na to na samou víru. Takže my, nám stačí takovýto mobil. A tady takovýto, takový, a ještě k tomu, takže tady ten obyčejný balónek. Takže teď ho ukážu, jak se to dělá. A my vlastně si nafoukneme balón. Takhle to máme a jenom takhle tlačíme. No a co máme? Kryt na mobil. Takže já se s vámi loučím. Nazdar, pozor.